Tak dobré nedělní dopoledne, dámy a pánové, vítejte na nádvoří Velkomeziříčského zámku. Jsem rád, že jste se takhle sešli v hojném počtu, až nás to zaskočilo a spotilo, protože jsme naštěstí měli ještě připravené židle, tak si myslím, že jsme snad pokryli úplně všechny, zůstal nám jen pár schodistů. Ale i ty schody jsou tady běžně využívány a jak se dívám, máme ještě jedny, tak máme ještě kapacitu úplně nenaplněnou, takže úplně skvělý. Jsem rád, že jste přijali účast zase na jeden festivalový blok toho našeho Evropského festivalu filozofie a já už jsem to opakoval dnes několikrát, protože už jsme vlastně v polovině a máme tedy již 17. ročník a dnešním tématem je téma historické a budeme zde mluvit a teď řeknu prvně s panem doktorem Janem Luštincem, já vám ho za chviličku představím a František Kinský je na cestě. Teď jsem s ním byl telefonicky, opravdu jede, že má skluz, že špatně odhadl vzdálenost do Velkého Meziříčí, ale je na cestě, takže jsme přehodili trošku tady to organizační schéma a začneme s přednáškou pana doktora. Jo? A pak budeme mít čas na pana Kinského. Takže pan doktor Jan Luštinec vystudoval historii a český jazyk na Pedagogické fakultě v Hradci Králové, později muzeologii na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Brně. V letech 1977 až 2018 pracoval jako historik v Krkonošském muzeu v Jilemnici a později také jako jeho ředitel. Zaměřuje se na historii západních Krkonoš a jejich podhůří, historii města Jilemnice, dějiny českého lyžování, rod Harachů a dílo malíře Františka Kavána. Je autorem zhruba desítky knih, spolupracuje s Českou televizí, Českým rozhlasem a publikoval stovky odborných i populárně naučných článků, psal i výstavní katalogy, často přednáší a zahajuje výstavy. Činný je i v současné době, i když už se jaksi v klidu přesunul do toho důchodového aktivního věku. Jenom na ukázku, poslední publikace pana doktora jsou Harachové, vznešenost zavazuje. A právě to bude téma té dnešní první přednášky, protože, jak jistě víte, tady jsme doma u pana hraběte na zámku a maminka vlastně byla Harachová. A jenom prozradím, že po festivalu filozofie od čtvrtka zde pořádá pan hrabě velkou sešlost žijících Harachů. Sjedou se mu z celé Evropy a bude jich zde na 80, protože už víc, jak říkal pan hrabě, jich nemůže přijmout, protože na to nemá prostory. Takže na festival navazuje další významná událost a proto jsem zvolil i to téma, abychom si tady něco o historii Harachů, o jejich rodovém heslu a tady těch věcí něco řekl. Takže ještě jednou vás vítám, jsem rád, že jste přišli a předávám slovo panu doktorovi. Takže Honzo, mikrofon máš na vršku, takže se posaď, nebo jestli chceš ze spodu mluvit, je to na tobě. Jo? Dobře. Já tady nechám knihu, tohle to si vemu, tak mikrofon je zapnutý. Předávat máme každý svůj. Takže pan doktor Luštinec. Dámy a pánové, já děkuji za krásné přivítání, děkuji za tohle nádherné prostředí, děkuji panu hraběti za neobyčejně laskavé, tradičně velice laskavé přijetí a připomenu jenom, že letos prožíváme rok hraban Harachů. Musím říci, že to je veliké překvapení, ne to, že prožíváme rok Harachů, ale reakce na tuto výzvu, protože se do toho zapojilo tolik organizací a je tolik zájemců, že vlastně někdy máme tak trošku problém to všechno zvládnout. Ale máme z toho samozřejmě velikou radost, protože úkolem nás historiků je nějakým způsobem odhalovat historickou pravdu. No a samozřejmě Harachové podobně jako další šlechticové byli odsouzeni k tomu, aby se na ně víceméně zapomnělo.
A tak vlastně jednou z těch nejvýznamnějších osobností, která přetrvala v povědomí, byl Jan Nepomuk František Hrabě Harach. Ale bylo to jenom kvůli tomu, že se o něm tradovalo, že přivezl do Čech první lyže, což není pravda. Takže on vlastně přežil díky klamu a díky velkému omylu. Ale my už dneska jsme tedy úplně jinde a už dneska vyšla kniha o Janu Nepomuku Františku Harachovi, vyšla kniha tedy o Haraších a tak dál a tak dál. Konalo se už obrovské množství akcí a bude se do konce roku ještě konat a jen tak mimochodem já znám obrovskou radost, letos by se v prosinci měla umístit konečně vysta hraběte Jana do Panteonu Národního divadla. Vedle Kašpara Štenberka právě hrabě Jan Nepomuk měl největší zásluhy o rozvoj Národního muzea, takže my napravujeme to, co bylo rozhodnuto v roce 1909, ale co se pak vlivem těch událostí neuskutečnilo. A konečně snad završíme to, co se už dávno a dávno mělo stát. Samozřejmě ten náš čas je velmi omezen, takže já jenom připomenu tedy, že my nevíme, jaký je původ Harachů, jestli český nebo jestli rakouský, hodně se o tom diskutuje, ale jednoznačné doklady nemáme, ale jestliže někdo žije v nějaké zemi několik set let a jestliže se hlásí k českému národu, tak myslím, nemá cenu ani tuto otázku příliš řešit. Tak tedy já jenom připomenu, že Harachové začínají, jedna větev Harachů začíná tu velkou politickou kariéru v Rakousku, postupně tedy dostává se až na české území, kdy kam vstupuje nejprve tedy v diplomatických službách Habsburků a v roce 1577 Leonhard IV. Z Harachů získává český inkolát, to znamená, abychom tak řekli české občanství, takže to je velmi důležité. A po něm nastupuje Karel I. z Harachů, vynikající diplomat, opravdu vynikající, který se těšil mimořádné popularitě u císaře a který také byl jeho důvěrníkem a přítelem. Samozřejmě on vybudoval velikou kariéru, on tedy se velmi exponoval v záležitostech třeba kolem 30leté války, zejména se exponoval v záležitostech nástupu Matyáše na český trůn, tam to bylo velmi složité, víme, jaká byla pozice Rudolfa II. A tak dál, takže odvedl obrovský kus práce. A byl to on, kdo zahájil také velkorysou sňatkovou politiku, tak já jenom připomenu, že jeho dcera Izabela Kateřina se provdala za Albrechta z Valdštejna, což bylo úžasné. Další dcera se provdala za Adama Trčku z Lípy. Další syn se stal kardinálem pražským, jedná se tedy o Vojtěcha Arnošta, což je naprosto mimořádná osobnost. On v té době neměl vůbec lehký život, protože on byl proti násilné rekatolizaci. On říkal, zničme hřích, ale nesmíme ničit hříšníka a hlavně my musíme jít příkladem dobrým životem. My musíme přesvědčit lásku a tak dále. No to se tenkrát moc nenosilo, takže on se pak dostal naopak do konfliktu s císařem, ale zanechal po sobě velmi dobrou a velmi zajímavou stopu. No a já připomenu, že tedy pak tam byl ještě jeden velmi významný Harach, ten se jmenoval Otto, a ten od hraběte z Valdštejna, tedy generacima z Valdštejna, tak knížete bych měl říkat správně, dostal panství Branná z části Jilemnice v Krkonoších. A tím definitivně Harachové tedy se usadili v Čechách, a protože v roce 1701 kupuje Ferdinand Bonaventura druhou část, tedy toho území v Krkonoších, takzvané Jilemnické panství, vytváří obrovské dominium, tak najednou teď tedy Harachové mají těžiště svých majetků v Čechách. A postupně tedy velmi vrůstají do té české společnosti a hájí. Takže teď bych mohl jmenovat zase, máme tam Ferdinanda Bonaventuru, velvyslanec ve Španělsku. Španělsko to tenkrát byla zásadní záležitost, on tam opravdu bojoval v zájmu vídeňského dvora. Samozřejmě, že on také byl vynikajícím politikem i na jiných místech, ale já připomenu jednu důležitou věc. On koupil za velmi nízkou cenu obraz, který se jmenuje Koncert. Překrásné dílo a vlastně on zakládá rodovou galerii. Ta rodová galerie je dneska umístěna na zámku Rorau v Dolních Rakousích, je to kousek od hranic a je to nejvýznamnější sbírka umění italského a španělského
na sever od Valab, takže je to úžasný zážitek to vidět. Navíc tam do toho proniká spousta paprsků právě tady z toho našeho prostředí a to sbírání tady umění se stalo vlastně jakousi skoro povinností, ale hlavně vášní mezi hrabaty a hrachy, takže postupně tedy opravdu tady narostlo něco, co dodnes obdivujeme a co nás dodnes velice těší. Tady snad malou odbočku, hrabě Ferdinand Bonaventura si také ze Španělska přivezl čokoládu. On ji poprvé přivezl k nám už jeho strýc, kardinál Arnoš Dojtě, a jen tak mimochodem, on si kupoval obraz od El Greca, ten stál tenkrát asi 450, no teď si nejsem úplně jistý, stál, no nevadí na to, ale vím, že tady 3,5 kilo čokolády stálo tenkrát 4500 reálů. Ano, takže to bylo mnohem a mnohem víc, než se dávalo za ten obraz. Takže vidíme, že to je velmi zajímavé a jestliže paní hraběnka, manželka Ferdinanda Bonaventury píše, že se ocítla v nebi, když byla to čokoládu a že se jí to nesmírně líbilo, tak ona snad nic jiného za ty peníze říkat ani nemohla. Ale to je jen taková maličkost. No a pak nastupují další a všichni tedy se velmi uplatňují, tedy v té zahraniční politice habsburské. Po Ferdinandu Bonaventurovi nastupuje Alois Tomáš Raimund Harrach, vynikající osobnost. Zase se exponuje v mnoha a mnoha případech, tam bych zmínil jenom jednu jedinou věc, jeho pětileté působení v Neapoli, kde, kam on byl vyslán, jak on sám píše, spíš se do té smyšli z milosti, protože to Neapolsko bylo doslova rozvrácené. A on tam za těch 5 let mezi tím opakovaně žádal, ať je zbaven téhleté zoufalé funkce, tak tam dokázal uvést do chodu jednak hospodářství, vybudovat cesty, zlepšil postavení tedy těch řadových občanů, aby nebyli vykořisťováni a tak dál. On tam tedy vlastně dal zpátky řád, takže když opouštěl Neapol, tak byl velmi oblíbený, ale také postavení Habsburku se tam velmi, velmi zlepšilo a to si Habsburkové velmi oceňovali. A teď bych připomenul jednu věc, on se zase velmi dobře orientoval v umění a samozřejmě v téhle době, už od konce 17. století, měli také palác ve Víni a tam se setkával s významnými architekty a mimo jiné také s Johannem Lukasem von Hildebrandtem. A měl vysoké požadavky, tedy i na stavbu kostelu tady v Čechách, na Jilemnickém panství, protože tam ta správa duchovní byla pořád ještě tak trošku v duchu těch poválečných let, tak tam založil 4 fary a zároveň tam tedy postavil 4 kostely. A co je zajímavé, třeba v Jilemnici, tam je velmi krásný barokní kostel, si přál, aby ten projekt vypracoval Kilián Ignác Dinsenhofer. Nakonec to nesešlo, protože to nebylo možné, protože byl Dinsenhofer velmi zaneprázdněn zakázkami pro pražské a pro moravské benediktiny, tak říkal, pane hrabě, buďte tak laskavá, počkejte chvíli, nebylo to možné, hrabě si přál, aby to šlo i hned tedy na pořad ne, a tak mu byl doporučen Jan Jiří a jich Bavel, což byl bratr Kiliána Ignáce Dinsenhofera a zároveň žák Johanna Lukase von Hildebrandta. Takže my vidíme, že ty stopy vídeňské vedou až k nám a představují obrovské impulzy pro rozvoj baroka třeba i na tak odlehlých místech, jako jsou Krkonoše, a i v tomhle směru by Krkonoše vypadaly dneska jinak. No, mohl bych jmenovat potom jenom zmíním tedy Augusta Bedřicha, který se velmi exponoval v takzvaném zemském vlastenectví, přál si, aby ta stará struktura stavovská byla zachována. Úspěšný v tom nebyl, což bylo jeho veliké zklamání, ale on v té době už se také hodně orientoval také na podnikání, takže zakládá vynikající manufakturu v Jilemnici a zakládá Bělidla. Ono to je do určité míry vynuceno tím, že to je po slezských válkách nebo během slezských válek a je potřeba tu výrobu přesunout kompletně na českou stranu do podunajské monarchie, protože teď už by ty zisky plynuly úplně do jiné pokladny. Takže on si tohle uvědomil a vytvořil tam vynikající tedy pláteneckou tradici. A jen tak mimochodem, my víme, že protože samozřejmě v té době už část měli Harrachové i některá panství drobná tady na
Moravě, takže on si dokonce vyžádal, aby z Jilemnického panství sem byli přesazováni, doslova přestěhováváni někteří zdatní předláci a tkalci, aby naučili právě tady Moraváky také tomu vynikajícímu zpracování. No a že v Janovicích vznikla manufaktura, to nemusím ani zdůrazňovat. Tak, teď to trošku utnu, protože zase o tom se dal dlouho hovořit, o lesním hospodářství, o vynikajícím sklářství. A podíváme se tedy na přelom 19. a 20. století. Tam dochází k zásadní věci, protože Josef II., jak víme, zakončuje centralizaci a Harachum se rozhodně nechce být jenom tedy nějakým úředníkem, byť vysokým ve Vídni. Takže oni se odklánějí od té vídeňské politiky a věnují se svému hospodářství. A začíná tady taková nová epocha, kdy tedy oni se soustředí na hospodaření, ano, a zároveň stále více pronikají do toho českého prostředí. Takže nejprve tam trvá tedy to zemské vlastenectví, ale ono se postupně pak začíná přelévat do toho vlastenectví národního, nebo chcete-li jazykového. Prvním, kdo vlastně vykročil touhle cestou, byl Jan Nepomuk Krištof Harach a po něm zejména potom Arnošt Harach, František Arnošt Harach, který žil v letech 1799 až 1884. Harachové byly dlouho věcí, jen tak mimochodem. A on jako první tedy začal opravdu fandit českému národnímu obrození, což se ukázalo na mnoha věcech, podporoval Národní muzeum, podporoval samozřejmě Národní divadlo, podporoval spoustu dalších aktivit a tak dál a zároveň dbal na výchovu svých dětí a přál si, aby těm dětem se dostalo náležitého také českého vychování. Nejen aby měli obrovský rozhled, tedy samozřejmě evropský, ten byl pro ně nezbytný, aby měli znalost několika světových jazyků, ale aby také znali česky. A teď se dostáváme k té nejvýznamnější osobě, o které bych se chtěl trošku zmínit, a to je Jan Nepomuk František hrabě Harach. Byl to tedy syn onoho Františka Arnošta, o kterém jsem teď hovořil, narodil se v roce 1828 a v roce 1909 zemřel také ve Vídni, ale jinak se tedy exponoval především v českých záležitostech a je tak mimochodem k té výchově. Jeho otec si přál, aby tedy se naučil pořádně česky, takže vychovával Wendelin Grünwald, byl to velký vlastenec, vynikající právník. Ty zkušenosti jeho byly k nezaplacení. Potom samozřejmě musím připomenout Jana Erazima Vocela, to byl profesor literatury na České Karlo Ferdinandově univerzitě a pak do třetice bych měl ještě připomenout Jaroslava Vrťátka, také vynikajícího vlastence a později knihovníka Muzea království českého. Ten netušil, když ho vychovává, že jednou hrabě bude také jeho nadřízeným. Takže oni mu dali vynikající znalost tedy českých dějin, českého jazyka a tak dále, ale nejen to. My máme zprávu, že na přání hraběte Františka Arnošta se v Harachovském paláci ve Vídni sehrálo české představení Rohovina čtverlého, což byl odvážný počin v roce 1843. Takže vidíme, že to bylo všechno nasměrováno. Přitom chci důrazně připomenout, ale že u Harachů nikdy se neschrátkáváme s nacionalismem. Oni říkali ano, buďme vlastenci, jsme Češi, oni se považovali za Čechy, ale nikdy nebuďme nepřátelští k jiným národnostem, které tady jsou. Což bylo v té době velmi moderní, ale společnost to moc slyšet nechtěla. Tak a přichází tedy hrabě Jan pak už na tu veřejnou scénu, přichází na veřejnou scénu, vstupuje nejprve do společnosti Muzea království českého, respektive do Matice české, to je v roce 1847 a v roce 1848 po boku svého otce se účastní Slovanského sjezdu. A tam samozřejmě čerpá celou řadu podnětů, navíc on byl jakýmsi náhradníkem nějaké skupině, takže to byla první taková mini politická funkce. No a potom tedy v roce 1849 po porážce povstání po boku svého strýce Jiřího Zlobkovic putuje na Rus. On tam vlastně je jenom proto, aby pozoroval, on tam nemá žádný úkol, ale pro něj to je obrovské, protože zjišťuje, co je Rusko, co obnáší a
protože byl vynikající ekonom, tak si říká, ale to by bylo také jedno z odbytišť pro nás, na to nesmíme zapomenout. Jinak tedy k Rusům, on byl vždycky austroslavista a k Rusům měl takový složitý vztah, protože si uvědomil, že to není ideální společnost a že on v některých dopisech má poznámku, ale Rusové se chovají špatně třeba a tak dále, takže to nebyl nějaký nekritický vztah, ale bylo to nesmírně zajímavé. No, pak se vrátil do Čech, tady vstoupil do armády, jak bylo zvykem, a v roce 1856 pro roztržku se svým nadřízeným armádu opouští, ale on toho nelituje, on se na to těší, protože v té době až po uši zamilován a zamiloval se do Marie Markéty z Lobkovic, princezny z Lobkovic, k nádherné, krásné ženě, která sdílela tedy jeho city a oni se do sebe opravdu velmi, velmi zamilovali, takže to bylo krásné manželství a vzešlo z něj 6 dětí, jen tak mimochodem, bohužel tedy hrabě se snažil tedy pro ní udělat maximum, ale ona onemocněla. A ve 30 letech potom umírá. Pro hraběte je to nepředstavitelná rána, my máme tedy, on se z toho tedy opravdu těžko zpamatoval, ale říkal, moje záchrana je jedině práce, u toho jedině zapomenu. Ano, a když byl pochováván u nás v hraběcí hrobce, tak je napsáno, že se zhroutil na rakev, když je měli spustit do země a že usedavě plakal, což je úžasné. A tohleto poselství tedy, co mu dala ta dovýmku, ta jeho první manželka, si nesl celý život lásku, vzájemný, krásný vztah. A když se po druhé oženil, tak to bylo tak trošku pod vnějším tlakem. A těsně před svatbou psal báseň o své manželce. Takže bychom řekli, že se na to těší. Problém byl v tom, že to byla báseň o té manželce první, o té zesnulé. A jen tak mimochodem tedy patřil v té době, jak využíval Aša, v Rakousku samozřejmě, Konárovice u Kolína, vynikající krásný zámek, kde on experimentoval a tak dál. A po smrti manželce se obou těchto sídel zbavil, tam nechtěl už žít bez ní, protože ty vzpomínky byly pro něj velmi živé. Ale já jsem zmínil Konárovice u Kolína. Hrabě samozřejmě nebyl hlavou rodu, takže nemohl hospodařit podle svého, ale od tatínka dostal Konárovice jako svůj osobní statek a tam on se pustil do práce, takže výborně hospodařil. On rozuměl velmi polním hospodaření, chovu dobytka a tak dále a pěstování různých plodin. Ano, a on skutečně tedy se na tom osobně podílel, to nebylo tak, že mu někdo referoval, on do těch lévů chodil, on chodil na pole a tak dále, takže získal obrovskou odbornost a budete se divit, on psal spisy jako o užitečnosti chlévské mrvy, která vzniká zacházet je a který kvace vystříci, o užitečnosti dobytka dojného, také. A to byly útlé spisky, záměrně útlé, které on pak rozdával těm rolníkům. On věděl, kdyby napsal něco silnějšího, že by oni to nečetli. No, rolníci se samozřejmě postavili k tomu tak rozpačitě, řekli, no jo, ono ve velkém to jde, ale v malém u nás to nejde. Tak pan hrabě založil hospodářskou školu ve Stěžeráku v Hradci Králové, kde mohli ti hradečtí nebo z Hradecka synkové studovat zadarmo, rolničtí, ano. A protože ještě neustaly ty výtky, tak on říkal, tak založíme ještě vzorové hospodářství. A založil tedy na statku pana Honce to vzorové hospodářství, aby ukázal, že opravdu to jde jinak. No a jinak sám tedy se potom pustil do těch velkých podniků, stal se předsedou hospodářských jednot Čáslavské, Táborské, Králové, Hradecké a tak dál. A zároveň stal třeba v čele zahranické jednoty Vídeňské a mohli bychom jmenovat dál a dál. To není asi, myslím, důležité. Důležité je, že on tady získal obrovský rozhled, obrovské zkušenosti a ty pak mohl proměnit, ať někde promluvil, ale nebo samozřejmě také na výstavách v zahraničí a na výstavách v Čechách. Ty výstavy on velmi podporoval, protože to byla tenkrát hlavní tribuna, nikoli v tisk a tak dál, ale tam se lidé seznamovali s tím, co všechno se může dít a on tam, protože byl opravdu považován za špičkového odborníka, zpravidla zasedal v porotě. To bylo i na jubilejní zemské výstavě. Ale obraťme to hospodářství, to by bylo dlouhé téma. Hrabě Jan, jako všichni Harachové, byli tedy velmi nadšení jakoukoliv technikou. No a jeho otec tedy byl mezi těmi, kdo přijeli první vlakem do Prahy v roce 1845 a vrátil se natolik nadšen, že se pak věnoval budování drah a to samé tedy potom potkalo hraběte Jana láska k železnicím.
to máme společnou, já ji mám dodnes taky. A rabbi Jan se věnoval budování dráh a jen tak mimochodem vděčíme mu za to, že ty velké dráhy, já nevím, Liberecko-Pardubická nebo Chlumecko-Trutnovská, se dotkly potom už toho bezprostředního Podkrkonoší a nesmírně tam usnadnili život. No a pak hrabě Jan ten se podílel a byl tím hlavním vlastně činitelem, který umožnil, aby byla vybudována dráha ještě z Jilemnice do Rokytnice nad Jizerou. Ona měla být napojena na jizovsko-horské dráhy, ale to už hrabě nestihl. Takže on nesmírně změnil tímhle život a usnadnil život v Krkonoších. Takže to byla jeho veliká zásluha, měl ty plány ještě větší, ale nestačil je prostě realizovat. No a pak samozřejmě se objevilo auto, ale toho už si moc Jan neužil, protože on tedy už v té době byl člověkem starým, takže jeho syn Otto pak se zamiloval do dopravy a konec konců víme, co se odehrálo pak tady, ale o tom hovořit nebudu, já se o tom zmíním jenom na konci. Hrabě Jan nesmírně podporoval také českou kulturu. Ty jeho zásluhy byly často interpretovány záměrně velmi zkresleně. Možná, že si vzpomínáte na film z mého života o Smetanovi, už to je dávno, co vyšel. A tam si všimněte, je vyhlášená soutěž hrabětem Harachem. Všichni jsou proti Smetanovi, on pak dostane první cenu, tak to nějak nedává smysl. Samozřejmě, že ono to takhle nebylo. Hrabě Jan vypsal cenu o nejlepší českou operu. Zpočátku se nikdo nepřihlásil, což svědčí o tom, že ta situace u nás ještě nebyla příliš zralá. V druhé vlně, tedy po druhém vyhlášení nebo prodloužení, se přihlásil mimo jiné Bedřich Smetana a ten potom tedy vyhrál. Dostal od hraběte Jana 600 zlatých, což byl celoroční příjem tehdy průměrného úředníka, takže to byla velmi slušná částka a Smetana si to taky velmi pochvaluje. Žádná verze tam nebyla. Ta situace se zkomplikovala jinde. Tam byla ještě tedy skupina, která posuzovala libretto Sabinovo. A tam, a to se nemohlo říct nahlas, zasedal mimo jiné Karel Jaromír Erben, přece jenom národní ikona. A ten prohlásil tedy, že libretto páně Sabinovo jest paskvil a slátanina na kvap. Pane Bože, rač nás zachovat je podobných libret. A tam vznikla ta veliká debata, jak užívat češtinu v české opeře a tak dál a tak dál. Takže vidíme, že to mělo obrovský dosah, celá tahle ta snaha. No a hrabě Jan tedy měl k Národnímu divadlu velice blízko. On byl v roce 1861 zvolen jednatelem sboru pro budování Národního divadla. A protože kníže Schwarzenberg v té době pobýval dlouhou dobu mezi v zahraničí, tak v podstatě Jan suploval i tu funkci hlavy toho sboru. No a jen tak mimochodem, protože říkal, ono to tady všechno vázne, tak si přestěhoval tedy ty místnosti do svého pražského paláce v Jindřišské ulici, nasadil tam také svoje úředníky, aby pomohli a ten sbor začal výborně fungovat. No jo, jenomže nastala zase složitá situace z Vídně, přišel pokyn, ať pan hrabě se buď věnuje ultračeským aktivitám, tak byla označeno Národní divadlo, a pak až složí uniformu, anebo obráceně, což znamenalo v praxi tedy velmi složitou věc a nemilost odbora. Takže nakonec hrabě to konzultoval s Palackým, Rýhrem, samozřejmě se svými šlechtickými přáteli a došli k názoru, že opustí jméno jednatele a zůstane dál tedy podporovatelem Národního divadla, bude jméním pracovat. Což se stalo, ukázalo se, jako, že to je tedy velmi, velmi užitečné. Paradoxní je, že ti šlechtici Ludo Klamgalas tenkrát to prezentovali jako, že to je přání císaře, ale ten se od toho později distancoval, řekl, že nikdy podobné přání nevyslovil a já si myslím, že to tak je, protože on nakonec i na Národní divadlo přispíval. No a hrabě Jan ten je tak mimochodem tedy přispíval finančně, pořádá různé akce a měl předplacené v prozatímním a na Národní divadle měl předplacenou loži na 250 až 300 představení ročně, tak kolik v tom roce bylo, takže i to byla veliká podpora. No a byl mezi těmi, kteří pochlepali na základní kámen Národního divadla. Pak připomenu Národní muzeum, tam vlastně má větev Matici českou a oni už, když se rozhlédli trošku, tak zjistili, že hrabě dokáže velmi dobře tahat kaštany z ohně. Takže Václav Vladimír Tomek píše, že se zabýváme myšlenkou, že by kurátorem Matice se měl stát
Jan Nepomuk František hrabě Hrach. A bylo to naprosto jasné, protože Matice byla tedy doslova na hranicích své existence, časopis Živa neměl kdo zaplatit, nefungovaly peníze, nefungovalo nic a když hrabě stanou v čele, tak se všechno tohle změnilo. Jednak on z vlastní kapsy poplatil dluhy, co byly, vydal potom učebnici dějepisu, to bylo velmi zajímavé a dali Matici, aby to prodávala, aby ten výtěžek využívala, sám přispíval různými částkami, platil spoustu autorů a tak dál a říkal, my musíme se dostat do lepší situace, jestliže Matice dnes nic nemá, tak my musíme dosáhnout toho nejrůznějšími prostředky, včetně sponzorství, že Matice bude mít alespoň 100 000 základního jmění. No když ji opustil, měla 200 000 a zase to bylo za pomocí jeho úřednictva, za té obrovské osvětové činnosti a Janových darů. A opouštěli v roce 1890 proto, že jsem byl zvolen prezidentem společnosti Muzea království českého. A zase do třetice se tam opakovala věc, o které už jsem tady hovořil. Je tak mimochodem hrabě Jan byl z těch a on byl vlastně tím hlavním, kdo prorazili v parlamentu, nebo řekli bychom v zemském sněmu, tak aby byl přesnější, aby vůbec v Praze bylo Národní muzeum tohoto rozsahu a tohoto vzhledu postaveno. Němci tomu velmi odporovali, ale hrabě namítnul se svými tedy kolegy, ale hrabě ano, to mluvil, říkal, podívejte se, z českých zemí, kde spousta inteligence odchází, nejvyšší daně a tak dál, a proč se mají za naše peníze stavět kulturní paláce jenom ve Vídni, teď Praha je potřebuje taky. No a prošel pak tedy návrh stavby na Václavském náměstí, ten se realizoval tedy a Jan stál včera, když se Národní muzeum otvíralo a měl obrovskou radost, že to je krásný palác, měl s tím spoustu práce, ale za čas konstatuje. Tak se mi říkalo, že tu budovu nikdy nenaplníme, ale my už ji máme plnou a musíme uvažovat o stavbě další, tak to byla jeho veliká radost a on říkal, napsal v jednom dopise, muzeum a já takřka jedno jsme. Takže dneska je považován, a to nebylo donedávna, Vedeka Špara Štenbercha, který založil muzeum, za druhou nejvýznamnější osobnost šlechtickou, která v Národním muzeu působila a my teď máme nádhernou zprávu, protože se dochoval návrh na umístění bysty hraběte v Panteonu Národního divadla, vytvořil ten návrh v Sádře Bohumil Kafka, znamenitý sochař, takže letos byla upravená tahle ta bysta a teď bude sbírka a bude se tedy v prosinci by se měla potom ta bronzová bysta konečně dostat do toho Panteonu Národního divadla, Národního muzea. Je tak mimochodem rozhodlo se o tom v roce 1909, že tam ta bysta bude, takže u nás se na některé věci příliš nespěchá. Když hovoříme o hraběti Janovi, musím se zmínit samozřejmě o jeho politické činnosti, která popravdě řečeno nebyla až tak úspěšná, ani nemohla být, protože Jan byl vlastně, můžeme říci, Evropan moderního střihu. On říkal, nacionalismus, který tady roste, ta strašlivá záž, která se rozjí po celé Evropě a monarchii zvlášť, ta může vést jenom do pekel. A v roce 1865 napsal spisek Spása Rakouska a já jenom velmi stručně tedy, tam píše na začátku, že budova vládní v Rakousku se již v rozvaliny proměnila, když množí zjevně a jiní tajně pouze za zájmy svými se honí. Prosím, já si to v roce 1865 nepsal to včera, kdybyste měli náhodou pocit. No a teď říká, ale jak z toho? No tak v prvé řadě tady se musí ta monarchie federalizovat, musí se vytvořit podmínky, aby všichni v té monarchii se cítili dobře a pak budou vlastenci, pak tu monarchii budou podporovat. Je potřeba pěstovat morál, protože je nesmírně důležité. On říkal, to musí být ten křesťanský pilíř, který musíme vybudovat a musíme změnit zahraniční politiku. Německo nám do všeho začíná dneska mluvit, my musíme se orientovat na Francii. No a to je, my dneska víme, že to bylo velmi životné, co on tady vyslovil, ale bohužel málo kdo to chtěl slyšet a myslím, že kdyby hrabě se dočekal dnešní době a byl tady mezi námi, že bys to měl obrovskou radost, že to smíření už dneska nastalo a spolupráce, že se tady rozjela.
Tak tady bych mohl jmenovat dál, tu politiku necháme stranou, ale ještě připomenu jednu věc, a to jsou Čechové vídeňští, kterých žilo velké množství. Ono se nevědělo kolik, protože se sčítalo podle jazyka nikoliv mateřského, ale podle jazyka, kterým ten člověk běžně komunikoval, takže bylo velmi velmi složité tedy říci, je to Čech, je to Němec a tak dál. A tak hraběnci nechali udělat tedy sčítání podle mateřského jazyka a napočítali mu ve Víně 141 tisíc Čechů, což bylo neuvěřitelné. A teď on se obrátil na vládu, na parlament, na vídeňskou radnici a říkal, ale s tím se musí něco dělat. Protože jak chcete, aby z nich byli vlastenci, jak chcete, aby měli rádi Vídeň, když s nima tady takhle zacházíte, protože mluvit česky to bylo toto osměšek, takže říkal, my musíme udělat několik akcí, vybudovat školy, zajistit české bohoslužby, založit spolkový život a tak dál a vybudovat český dům. A do všeho se pustil, samozřejmě ty hlavní peníze proudily o něj a když tedy ho nazývali vídeňští Čechové miláčkem, otcem vídeňských Čechů, tak to nebyla žádná nadsázka. A já jenom připomenu, a to je velmi typické, že mnoho z těch aktivit, které hraběn založil, dodnes žije. Takže tam máme pořád český dům, dneska to je hotel Post. Původně to byl Czechische Haus, ten byl tedy za války, za německé okupace, byl přejmenován na hotel Post, protože tam to Czechische nesmělo být. No a on tam tedy stál v čele spolku Slovanská lípa, to bylo takové to centrum cilino-metodistické jednoty, která se starala o to náboženské vyžití. On také tedy se staral o školu, takže tam byl spolek Komenský, on byl také jeho protektorem a tak dále. A zase jenom maličko, abychom se podívali. On tedy prosazoval školu, nebylo to jednoduché, protože tam vůle nebyla k tomu založit českou školu. Ale nakonec se to podařilo a tak bylo založena Kvenengase, zajímavá, nebo Kvenenštrase, to je vlastně škola, a budovala se tedy ze sbírek, z toho, co se tedy podařilo opatřit, takže hraběn tam samozřejmě také přispěl velmi významnou měrou. Ukázalo se, že to byl krok správným směrem, protože zájem o tu školu byl tak veliký, že po dvou letech, tohle bylo v roce 1881, už tam bylo kolem tisíce žáků, takže se muselo stavět dál. Typické bylo, že hraběn na tu dostavbu tedy potom přispěl, ano, a navíc dojednal půjčky na tu stavbu a za všechny ručil svým majetkem, takže kdyby cokoliv zkrachlo, pratil by to pan hrabě, nikoliv tedy školy, ale dostalo se jim podpory, rozkvetli samozřejmě a mělo to jedinou vadu, že se nepodařilo tedy dát těm školám, byly to soukromé školy právně a nedostali právo veřejnosti, takže ti žáci, když končili, tak museli dělat tedy zkoušku na veřejné škole. Ve Vídni to bylo někdy dost komplikované, takže oni jezdili do České Břeclavy a tam to probíhalo vždycky hladce. Takže to je úžasná věc a pak připomenu, tedy hraběn podporoval také české bohoslužby a věnoval na koupi kostela nejsvětějšího vykupitele, věnoval 100 000 korun obrovskou částku, takže jeho zásluhou a jeho díky bylo možné tedy tenhle ten kostel věnovat té české minoritě a dodnes té minoritě české tam slouží, takže je to moc hezké. Musím říct, že česká menšina si velmi cení odkazu hraběte Jana a že se k tomu letošním roku úžasně přihlásila, takže nás čeká, už jsme prošli řadou akcí a další řada akcí nás ještě čeká, takže to je hraběn. No pak nesmím zapomenout tedy, že hraběn byl také velkým propagátorem turistiky a lyžování. To asi je všeobecně známo, už jsem to tady ostatně zmínil, ale on tu turistiku i to lyžování chápal v mnohem širším rozsahu, než to chápeme my. On říkal dobře, tak Krkonoše jsou ideální oblastí pro turistiku. Věděl, že turistika se začíná rodit v mnoha zemích samozřejmě. A tak začal připravovat tedy Krkonoše na ten příliv turistů. Přál se, aby přicházeli hlavně z vnitrozemí Čech. A říkal si, bude to mít mnoho výhod. Jednak tedy to bude ekonomická posila pro Horaly. Pak druhá věc, pomůže to udržet pozice českého živlu. Krkonoše nebyl jen německé, to je omyl veliký. Pak říká, my zároveň tedy nějakým způsobem zpřístupníme krásy Krkonoš, které jsou naprosto mimořádné. Takže tomu věnoval velikou energii a zas on tam spolupracuje s Janem Bucharem. To byl
vynikající osobnost, která má na obrovskou zásluhu na rozvoji české turistiky a později lyžování. A Jan Buchar konstatuje, nebýt hraběte Jana, tak bychom mnohé věci měli spolovit a mnohé vůbec. Takže vidíme, že to bylo nesmírně důležité. A teď se dostáváme k těm lyžím, o kterém jsem zmínil, že tam tedy kvetou některé ty ohnivy. Takže Harak viděl poprvé lyže na výstavě Christiany v Oslo, v Norsku, a tam ho informovali o tom, k čemu, že jsou dobré. No tak pana Hraběta to velmi nadchnulo a jakmile se vrátil sem do Čech, tak dal příkaz své lesní správě na Jilemnickém panství, aby dva páry lyží objednala ze zahraničí, a pak to nepředal těm lesním dělníkům, tomu personálu, ale dvěma velmi schopným řemeslníkům, a tím měli za úkol vytvořit lyže stejné kvality a zahájit výrobu, což se nakonec po určitých obtížích podařilo a začíná výroba lyží a začíná tady na jedné straně to praktické využití, které v tom lesním prostoru mělo obrovský význam samozřejmě a lidem usnadnilo život. My to dneska tak nevnímáme, ale ti horalé zimu opravdu nenáviděli, pokud neměli lyže, protože pro ně byla plná jenom velikého utrpení. No a zároveň, a to Hrabě dobře věděl, my to můžeme vlastně rozšířit a můžeme založit také českou turistiku. Takže on velmi intenzivně podporoval také i to sportovní lyžování, dával na to ceny, jen tak mimochodem znáte slavného Bohumila Hanče, tak i Hanč získal jeho krásně malovaný pohár. Tak to je další věc. Hrabě Jan výborně hospodařil ve svých lesích, jeho sklárna za éry jeho otce a za éry Jana Hraběte získala asi 20 zlatých medailí. Tak, asi 20 zlatých medailí, což je mimořádný úspěch. Světový úspěch, bez jakékoliv nadsázky. Takže tolik asi k tomu. No a poslední věc, kterou bych měl připomenout, to je ochrana přírody. No, Krkonošský národní park to slaví 60 let svého trvání, ale ten první podnět dal Jan Nepomuk Hrabě Harak, když v roce 1904 vyhlásil na takzvané stanné stráně, to je tedy vlastně ta jižní stěna Labského dolu, první krkonošskou přírodní rezervaci, a o něco později nechal vybudovat v součinnosti zase s tím jilemnickým odborem turistů s Janem Bucharem také krásnou botanickou zahrádku, aby se dostalo den poučení a osvěty. A abychom věděli, že to opravdu byl Hrabě Jan, tak když v roce 1909, on se zemřel na konci roku, tak zahrádka fungovala výborně, byla zabezpečena, v příštím roce už na ně nepřišla ani koruna. Nicméně tedy to, co zasil, bylo. Hrabě o toto by byla velmi jeho potomek nesmírně zajímavá věc, protože on žil ve stínu svého otce, ale býval také častým hostem tady, víme, na Velké Meziříčí, býval tady u svého bratra, ale to už je jiná kapitola, ani hovořit už nebudu, protože čas vypršel a já si myslím, že bychom spíš měli otevřít ještě prostor pro nějaké otázky, nebo to bude až potom na závěr. Takže já ti předám. S dovolením. Děkuju, Honzo. Chtěl bych poděkovat panu doktoru Lušincovi. Historie, které se vlastně vztahuje tady k nám, k Velkému Meziříčí, a právě já bych viděl, protože vždycky se potýkáme, že nám nevyjde čas na diskuzi. Tak já jsem se domlouval i s panem Hrabětem, že to uděláme a pak bychom nechali prostor pro diskuzi a budete se moc ptát a pokládat dotazy k obou pánům. Jo? Takže zatím děkuju. Tady. A jestli se posadíš tady, nebo si to stěhnout nahoru, dole. Honzo, prosím tě, jestli chceš sednout nahoru, jo, tak si sedni nahoru, tak a přátelé, to, co jsme očekávali, se povedlo, takže jsem rád a dovolte, abych sem za mnou pozval pana hraběte Františka Kinského.
Takže dovolte, abych také udělal takové malé okénko. Takže Mária František Emanuel Jan Silvester Alfons, hrabě Kinský, Schynic a Tetova. Takže to je on, vážení. Potomek kostelecké větve šlechtického rodu Kinských a první syn hraběte Josefa Kinského z Chynic a Tetova a Bernadety Kinské, rozené Mervelt. Útlé dětství prožil se svými rodiči na Slovensku v obci Košeca, kde jeho otec Josef řídil továrnu na výrobu barev. Po únoru 1948 byl Josef Kinský obviněn, souzen ve vykonstruovaném politickém procesu a zanedlouho začen. Pan František vystudoval střední průmyslovou školu stavební, ve studiu poté pokračoval na fakultě žurnalistiky Univerzity Karlovy, kterou však nedokončil. V roce 1992 byl v restituci majetek, včetně kosteleckého zámku, Josefu Kinskému, otci Františka, navrácen. Po vybudování ekonomické báze se Josef Kinský ve svých 80 letech pustil do rozsáhlé 12-leté rekonstrukce rodného domu. V roce 2003 převedl správu rodového majetku na svého staršího syna Františka. Dnes, zvaný Nový zámek, byl spolu s přilehlým anglickým parkem v roce 2008 otevřen veřejnosti. V zámku se nachází stále expozice s názvem Život Biedermajerů, vybavená původním restaurovaným mobiliářem. Nalezneme zde také galerii Kinský. Součástí je rovněž muzejní expozice města Kostelec nad Orlicí. A k zámku neodmyslitelně patří Toniova zámecká kavárna a restaurace, která nese jména mladšího bratra, současného majitele, zesnulého Antonína Kinského a spravuje její syn Františka Kinského, Kristián. František Kinský je správcem rodového majetku a aktivním podnikatelem, vlastní lesní hospodářství a správu zámku Kinský, horský penzion, apartmány u Alojze v Dolní Moravě, písník Kinský, který na rodovém pozemku těží písek, je třetinovým spoluvlastníkem cihelny Kinský a vydělané prostředky z podnikání nadále investuje do dalšího zvelebování nového zámku. A rodové heslo Kinských, Bůh, čest, vlast. Takže to je taková stručná charakteristika našeho hosta. A já jsem ho požádal, když jsme připravoval tento ročník, jestli by nemohl promluvit na téma šlechta v proměnách času, protože určitě všichni sledujeme ten seriál Modrá krev a to si myslím, že je velice, velice bohulibá činnost a už nebudu dál mluvit, protože tady nejste kvůli mně, ale kvůli panu hraběti Františku Kinskému. Takže ještě jednou vás vítám a máte slovo. Děkuji. Já jsem jenom šel pozdravit. My se známe už. Tak, já vždycky, když jsem takhle představován, tak já potom vůbec netuším, co mám říct, protože už se všechno řeklo. A pak vždycky, když se vyjmenovávají všechna moje jména, tak vždycky mám pocit, že to je víc lidí. Jak je to překvapení, že jsem to sám. Takže já bych měl... Já jsem původně si říkal, co já budu říkat? A pak jsem si tak jako... Jsem si tak přemýšlel a říkal jsem si, proč ne, proč si nepovídat chvíli o tom, jak vypadalo, řekněme, těch 100 let, o tom, co, jakou proměnou ta šlechta vlastně prošla od roku 1918, po skončení první světové války a rozhodla se Česká republika, tedy tehdy Čechy, se rozhodly státi se republikou demokratickou, odtrhnouti se od Rakouska, se vším všudy, to znamená přervat jakékoliv vlastně vztahy a jakékoliv tradice, byli jsme demokracií a všichni jsme si měli být před zákonem rovni. Takže o tom je ten slavný zákon 61 z prosince roku 1918, který nás zbavil veškerých titulů a veškerých privilegií. Takže já nejsem žádný hrabě, jako prej, přesto mi tak všichni říkají.
V souvislosti s tím vlastně musím upozornit na jednu takovou drobnost, že když už, já samozřejmě na tom ani v nejmenším netrvám a každému říkám, já nejsem, prosím vás, říkejte mi pane Kinský, pokud ne, anebo mi říkejte pro jednoduchost, mi říkejte Františku, to mě neplete, tak se opravdu jmenuju. A neříkejte mi žádným jiným z mých jmen, protože pak nevím, komu mluví, na koho mluvíte. Ale víte, když se říká, že oslovit někoho pane hrabě, je špatně. Z toho prostého důvodu, protože potom je to hrabě jméno. Jo, vy byste jako správně, titulárně se nositel titulu oslovuje titulem bez oslovení pane. To znamená, říká se hrabě Kinský, buďte tak laskav, hraběnko Kinská, buďte tak laskavá, nebo hrabě Kinský, vlezte mi na záda. Protože pokud je to pan hrabě, tak jsem vlastně pan a jsem hrabě jménem. Takže to je jenom tak, jak se... Mýho dědečka oslovovali soudruhu hrabě. Když mu v 95. jeho narozeninám přišli z Národního výboru blahopřát k tomu, že byl nejstarší občan Kostelce nad Orlicí, tak mu předseda Národního výboru přinesl 3 karafiáty a s panákem 100 jako dárek od města. Dědeček byl dojat, protože to bylo milé. A oslovovali ho soudruhu hrabě. A kromě jiného se ho taky tehdy ptali, a soudruhu hrabě, co jste si vzal ze zámku, když jste odcházel? A on říkal, já jsem neodcházel, mě vyhodili. A pak se na chvilku zamyslel a říkal, co jsem si vzal sebou, hovno. A pak se opravil a říkal, no nějaký oblečení, nahýho by mě po kostelci běhat nenechali. Jo, takže to takový to byl člověk, ten můj dědeček, 2metrový velký chlap, mimořádné síly charakteru a mimořádného. On byl tedy opravdu ještě tím, protože on byl narozen 1879, takže on naplno ještě tedy ten titul užíval. Co ale možná nevíte, že o šlechtických titulech už se dokonce rozhodovalo v roce 1848. V roce 1848, když byl zrušen takzvaný stavovský stav, tak si začali být všichni rovni. A tehdy se poprvé objevilo v parlamentu diskuze o tom, zdali šlechtické tituly ano či ne. A představte si v roce 1848, že šlechtické tituly zůstaly, rozhodl jeden jediný hlas. Jinak už to byla tak stará vesta, že to bylo vlastně... Člověk řekl, to už bylo tak dávno, že to ani není pravda. A ono vůbec s těmi tituly, nebo vůbec s tím užíváním těch titulů, protože samozřejmě vždycky se to objevuje, ano, šlechtic, nešlechtic, je, není, má se mu tak říkat, nemá se mu tak říkat. Tak ten první zákon, o kterém se mluvilo, tak ten byl bez sankcí. Potom, já jsem si to naschvál napsal, abych to nepoplet, potom vznikla úprava toho zákona, která byla v úpravě toho zákona, která byla z 10. dubna roku 1920, kdy za úmyslné a veřejné užití šlechtických titulů měl viník zaplatit pokutu od 50 do 15 tisíc a nebo vězněním od 24 hodin do 14 dnů. Takže to bylo potom. Pak teda zvláštní je, že v roce 1939 za protektorátu byly naopak zase tituly vráceny. A potom opět v roce 47, nebo potom v roce 45 byl zase vrácen ten původní zákon se sankcemi. A ty sankce se dokonce vztahují i na užití znaku, neboli erbu. A zrovna teďka nedávno jedna z rodin, myslím, že jsou to Kinský, ano, Kinský, ale ti chlumečtí Kinský, protože nás je víc, tak ty teďka zrovna připravují vlastně znak jako zaregistrovat jako obchodní značku. Takže potom si můžou užívat ten svůj znak, protože to bude grafický symbol.
a bude to v tomto případě značka a nebude to potom erb a pak to můžete užít a můžete to užít bezplatně. A ještě ke všemu, když vám to někdo užije za vás, tak ještě ke všemu se dopustí takzvané krádeže duševního vlastnictví. Takže, jak vidíte, všechny tyhle věci jsou docela komplikované a můžou vyvolat mnoho úsměvů. No, ono potom, co se tak jakoby dělo dál, pak přišlo jako z hlediska toho, jak jsme se pohybovali tím stoletím. Přišla potom 1920, přišla první pozemková reforma, což bylo částečně, došlo k určitému, to byl takzvaný záborový zákon a tak dále, pak se to tak běželo, což není ani zase tak jako zásadně zajímavý. Ono to začalo být zajímavý až po roce 45, po skončení války, protože tehdy se vlastně zaprvé byly ty slavné Benešovy dekrety, Benešovy dekret číslo 12 o odebrání, nebo jak on se jmenoval naprosto přesně, abych ten dekret jmenoval přesně. To byl dekret číslo 12, konfiskace bez náhrady majetku Němců, Maďarů a zrádců. To byl ten zásadní. Předtím byl ještě dekret číslo 5, ten byl o neplatnosti majetkoprávních zdanění. Takže to byly tyhle ty dva zákony, na základě kterých byly vyvlastněny veškeré šlechtické tituly. Ale co bylo vlastně, kde jsme na jednu stranu, jsme měli štěstí, bylo, protože si představte, což možná málo kdo ví, že 11. července byl projednáván a byl předložen zákon o revizi první pozemkové reformy. Ten zákon měl číslo 142 z roku 1948. A byl to zákon, který připravil ministr zemědělství Ťuriš. A byl to zákon o revizi těch pozemkových zákonů, které stanovily, že vlastnictví nesmělo přesáhnout 50 hektarů. A dokonce, možná málo kdo všimnul, když se projednávaly restituce v roce 89, tak se v parlamentu objevil dokonce návrh, aby byl tento zákon v podstatě zařazen do sbírku zákonů. On totiž v podstatě se nakonec, ta realizace toho zákona měla proběhnout až do 28. října 1948, ale protože v únoru 1948 došlo k totálnímu odejmutí čehokoliv až do výše jednoho hektaru, tak tento zákon v podstatě nebyl projednán a nebyl zákonnou normou. Ale přesto přeze všechno se v době těch restitučních rozhovorů před tím vlastním odsouhlasením toho zákona, jeden z těch návrhů byl tento zákon, který byl zahájen na jeho projednávání v roce 1947 s výkonností do března 1948, že měl v podstatě vstoupit platnost. Pokud by tento zákon vstoupil v platnost, tak jsem přesvědčen o tom, že k žádným restitucím nedošlo. Protože s 50 hektarama si představte, že spravujete takovýhle dům. S výnosem z 50 hektarů. Absolutně vyloučený. Takže by ta hromada kamení, která tady byla v roce potom, po té 40-leté zprávě v roce 89, by byla jenom ještě větší do letošního roku. A celý to úžasné povídání o těch zodpovědnostech za majetek, za správu majetku, o tom obětování si té správy toho majetku a tak dále, o tom dědičném červu, které nesete v hlavě, v srdci, že musíte. Byl bych dál měl svůj krásný život.
ale mě baví i ten svůj. Takže ona celá ta situace samozřejmě byla složitá a nelehká, ale vedla tam, kam vedla. Ještě vlastně v souvislosti s tím, jednou jsem se vzbavil se svým blízkým příbuzným, se svým milým synovcem, Karlem Schwarzenbergem. No koukáte, co? 10 let starší a je mým synovcem. To my umíme, takovýhle kousky. To se tak prostě stává, umíme se takhle jako generačně mezi sebou různě pomíchat. Tak jsme hovořili o restitucích a o těchhle těch věcech. A on taky vyniká jadrnou řečí, podobně jako s ním vynikal můj dědeček s tou jadrnou řečí. A bavili jsme se o restitucích a on říkal, že jako jsme tak jako na to přišli, a já jsem říkal, no jo, protože vlastně mezi tím v podstatě bylo vyhlášené, tak bylo vyhlášené prostě únorem 48. Co bylo po únoru 48? Protože předtím byla demokracie. A on jsme tak hluboce pohledl do očí a svým typickým jednoduše a snadno zřetelnou výslovností mi řekl, myslíš, že to byla demokracie? Co říkáš takovýmu Lex Schwarzenberg? A já jsem říkal, no jo, to máš pravdu, Lex Schwarzenberg, to byl opravdu takový hrozně zvláštní zákon, že jo? Já dokonce jsem si našel v literatuře, kdo ho navrhnul. Kde já tě mám? A tady. Zákon navrhl 22. února 1948 poslanec ČSSD Blažej Vilím, z čeho je evidentní, že Blažej Vilím byl typický troll v té sociální demokracii a byl vydán ve sbírce zákonů 13. srpna 1948 a tímto přešel veškerý movitý i nemovitý majetek, včetně veškerého provozního kapitálu kněžete Adolfa Jana a Josefa a Josefa Adolfa ex lego československému státu. Prás, všechno. A víte, co byl jeden z důvodů? Že Rožmberci pomohli, se přidali císaři Zikmundovi v boji proti jeho českým husitům. Tak Adolf Schwarzenberg za to mohl. To byl jeden z těch důvodů. Druhý z těch důvodů byl, což je taky docela překvapivé, protože to hospodářství, to schwarzenbergské hospodářství fungovalo neuvěřitelně, mělo vlastní sociální systém pro zaměstnance a tak dále a tak dále. A tehdejší vládní garnitura, která už tehdy byla vlastně víceméně kromskou, skoro celá prolezlá, byla vlastně velmi levicově orientovaná, tak považovala za určitou konkurenci to jeho hospodářství bylo plánované družstevní hospodářství po převzetí veškerých těch statků a tak dále. Že tam je to moc dobrý a jestli my to budeme umět stejně. A úplně stejně i celé to průmyslové hospodářství tam bylo, protože to byla velká konkurence z hlediska toho sociálního pro zřízené nebo pro tehdy zřizované národní nebo převzetí národního hospodářství, nebo zbudování toho systému, toho národního hospodářství. Takže ten schwarzenbergský majetek, který samozřejmě byl opravdu jako velmi rozsáhlý, ale celý ten systém toho považoval tehdy stát za velkou konkurenci pro jimi připravovaný a navrhovaný systém všeobecného vlastnictví se vším zabezpečením a tak. A to byl jeden z těch důvodů, proč došlo k tomuhle z toho i vlastně kompletní, bez náhrady. Takže Schwarzenbergové nikdy o svůj majetek nemohli a nemůžou zažádat, protože byl
bohužel převzat Československým státem v době plně rozvité demokracie. A jak Karel Schwarzenberg řekl, to byla demokracie, hovno to bylo. A to bylo rozumět najednou úplně přesně. Takže ono to bylo takový, je to všechno takový kulatý, no, a složitý, a samozřejmě to je jako vždycky a jako všechno, na všechno existují různé pohledy a různým způsobem se na to jde dívat, kde je spravedlnost a kde spravedlnost není. Mě zaujal teďka naposled, jestli jste si toho, možná nevím, jestli jste to zaregistrovali, tak Lichtenštejni mají pocit, že Benešovy dekrety se na ně úplně tak nevztahovaly. Že oni nebyli ani Němci, ani Maďaři, ani zrádci. A takže tím byl ten majetek odebrán zcela neoprávněně. Takže oni se rozhodli a teďka zažalovali u ústavního soudu na vrácení jenom části okolo Kostelce nad Černými lesy. A nevšimli jste si toho, v novinách o tom byla, to byla velmi zajímavá judikatura. Soudil to ústavní soud, kde ten judikát byl složen ze třech soudců. Jeden ten soudce rozhodl jednoznačně navrátit, protože to odebrání bylo protiprávní. Ten druhý rozhodl, ano, to rozhodnutí bylo protiprávní, ale musíme respektovat rozhodnutí tehdejšího soudu. Tudíž hlasoval proti. To je zvláštní rozpor, je to protiprávní, ale musíme respektovat. A ten třetí soud se rozhodl nevydat. Benešovy dekrety byly uplatněny právoplatně. Takže dva proti, jeden tak. Což je, člověk řekl, jako naprosto typický pohled, tak se ještě pořád i u lidí, kteří mají v podstatě rozhodovat absolutně nezávisle. Tak pořád tam jako je ten, někde ten vnitřní, ta vnitřní nechuť. Já se taky vždycky pozastavu nad tím, když byly některé majetky zabaveny na základě Benešových dekretů a pak je třeba část toho majetku vrácena. Rozhodnutí soudu. A druhá ne, proč? Já tomu nerozumím. Když vrátím, nevrátím všechno, je to úplně jedno, jestli pole u Ouholiček vám vrátím a pole u Dolních Ouholiček vám nevrátím, protože vám bylo odebrané jako Benešův dekret a tady vám ho vrátím, protože uplatním rozhodnutí o tom, že ten Benešův dekret byl nespravedlivý. Tak sakra, byl to jeden. A z toho vzniká prostě strašně jako nedobrý krve a takový ty pocity nespravedlnosti, ale ve své podstatě nespravedlnosti na obě strany. Člověk se může někde na jednu stranu cítit, je to nespravedlivé, proč se vydává, když to jednou bylo odebráno, a na druhé straně, proč se nevydá, když se vrací. Proč mi vrátí všechno a nedají mi dům? I když musím říct, že zrovna v případě Coloradu bych si úplně v klidem řekl, ať si státe dům nechal. Protože to je neuvěřitelné. Ale je to složitý. Takže vůbec ta zpráva a tyhle věci jsou strašně komplikované a velmi obtížně se vůbec k tomu postavit. A kde jenom... Já nemusel dělat vůbec žádný starosti. Protože k restituci se rozhodl můj otec a já vám řeknu naprosto upřímně, že kdyby to nebyl můj otec, tak já bych asi k tomu nikdy nenašel odvahu. A protože to ten na sebe naložil jako strašný úkol, ale on byl mladý. Tak proč ne? Bylo mu 80, že? To je ideální začít něco novýho. A což on taky vždycky říkal. Teďka zrovna nedávno znovu opakovali ten film o něm, Občan Kinský, a tam o tom mluví, že on
to dotáhne tak daleko, aby oni z toho nemohli cuknout. Což jsem byl já a můj bratr. A pak říká, že dělat a spravovat takovou věc, že to je ekonomická sebevražda, že jo. To je taky ta jeho slavná věta. Ale jak myslím, protože to nevrátí jedinou korunu, ale co s tím bude dál, je mu v podstatě jedno, protože ten problém té sebevraždy ponesou jeho synové, že jo. A jemu už to bude jedno. Takže to byl jeden z těch důvodů, proč se do toho člověk pustil. Proč potom řekl, když otec na mě ukázal a řekl, tak je nejvyšší čas, už jsem pracoval dost, chtěl bych si jaký trošku urazit, je mi 90, tak teď přijdeš ty, tak jsem, protože jsem byl ještě vychován k tomu, že ctí otce svého a matku svou v plném rozsahu, tak jsem prostě nastoupil za tím svůj bratr, který už přece jenom byl trochu mladší a měl od svého staršího bratra cestu vyšlapanou, tak ten už si tak jako dělal trošku, co chtěl. To je vždy uděl těch mladších, že si vždycky dělají, co chtějí, zatímco ty starší to odnesou. Takže já jsem byl ten starší, tak já to odnes, ale musím říct, že s odstupem času jsem to odnes rád. A jedinou starost, kterou mám, a jediný, co mě trápí, a jediný, z čeho mám hlavu, je, aby mu to nepokazil, to, co on začal. A taky jsem si dal takový heslo. On řekl, aby rozjeli to tak, abych z toho nemohl cuknout. A já si říkám, já to rozjedu tak, aby ten, co přijde po mně, už neměl žádnou starost. A zatím to vypadá, že teda ještě budu muset hodně dlouho žít. Aby ten po mně neměl žádnou starost. A to je jedno a druhou starost mám, až se jednou potkáme s mým otcem, tak aby mi neřekl pocem. Protože můj otec mi celý svůj život mi onikal. Takže můj otec říkal, šel jsem a udělal to a tak. Mluvil o mě ve třetí osobě. A jenom výjimečně řekl pocem. A když řekl pocem, tak jsem věděl, že něco ruplo. Když jsem byl malej, tak to byla třeba příliš drobně namalovaná pětka v žákovské knížce, kde jsem doufal v přehlédnutí, že jo? Bohužel k tomu přehlédnutí nedošlo, měl oči jako ostříž. Takže pak se ozvalo pocem. A nebo po nějaký třídní schůzce se ozvalo pocem, a nebo potom po nějakých, když byly ty dospělost, už byla větší, tak když jsem si myslel, že jsem se připlížil domů dostatečně potichu, že mě nemohli slyšet, jenom potom řekli, že sbírali spadlý věšák a takovýhle věci, takže jestli si myslím, že jsem tam byl potichu, takže to si fakt jenom myslím. Tak pak řekl taky pocem, ale tehdy řekl, už to nedělej, kluku. A já si říš, mě to tak baví. Takže tak. Takže doufám, že až ho potkám, takže mi řekne, šel jsem a nikoliv pocem. Takže no, právě abychom mohli ukázat, že těch pocemů je, anebo šel jsem mu, je celá řada těch lidí, tak to byl jeden z těch důvodů, proč vznikl ten seriál Modrá krev. Ten se vlastně celý vzniknul na základě diskuze mezi mnou a paní režisérkou Činčerovou, protože my jsme dávní kamarádi, ještě dávno před tím, než jsme si vůbec mysleli, že bychom kdy mohli takovýhle film natočit. To bychom, kdyby nám, v době, kdy jsme se poznali a někdo nám řekl, že budeme jednou točit takový film, tak si budeme myslet, že se totálně zbláznili. Jako. Protože jsme patřili mezi ty, kteří věřili, že to bude na věky. Doufali jsme, že ne, ale nedalo se vůbec představit, že by ne. No a
vlastně jsme si řekli, pojďme natočit film 20 let po restituci. Pojďme se podívat na to, jak ti, kteří se rozhodli, že převezmou tu zprávu těchto, tu zprávu věcí svých otců. Ve všech případech to byly věci svých jejich otců, protože ti, kteří restituovali, i ti dospělejší, tak v době, kdy ve 48. byli dětmi nebo jinochy, nebo mladými dívkami a nikdo s nima nepočítal v tu dobu, ale pak přeběhlo těch 40 let, zestárli a pak přišli a řekli, my jsme připraveni to převzít a starat se o to. A mezi tím, to byla ta první generace, a mezi tím už v mnoha případech je to druhá generace dětí těch, kteří restituovali. A řekli jsme si, pojďme se podívat, pojďme ukázat, jak to po těch 20 letech vypadá. Zvedlo se to, je to stejný, je to horší. Samozřejmě jsme věděli, že to je lepší. Ten cíl jsme znali. Ale museli jsme o tom někoho přesvědčit. A museli jsme o tom přesvědčit Českou televizi, která byla ve začátku jako strašně skeptická. Jako těm se do toho nechtělo. Protože se v podstatě do takových věcí nikomu moc nechce. Jo, jako o těch už bylo natočených a dejte pokoj a tak. A jsme vyrazili za kreativní producentkou paní Polákovou do Ostravy, která řekla, no to je téma, do toho se pustíme. A tak se sehnali peníze a natočil se první díl o Černínech. To byl první díl. A tak se to ustřihalo a pak přišel tu dramaturg a řekl, tady to trochu upravte, jak se to trochu upravilo, a pak přišel další, jiný, a ten řekl, tady to trochu upravte, a tak se to asi upravilo, a trochu, a pak přišel třetí a řekl, tady to upravte, a to už se to nechalo 14 dní ležet, ani se na to nešálo, ukázalo se mu to znovu, a on řekl, no vidíte, jak jsem vám to hnedka říkal, že to máte takhle upravit. Takhle se totiž upravují filmy, jo, to je jako, pokud to děláte, pokud to musíte dělat víc než, protože byste to upravili podle každého dramaturka, jak se vám celý ten film rozpadne. Že? Takže si udělal tenhle a teď tak jako, no tak uvidíme. Na další rok, že teda máme natočit dva. A to byl Schwarzenberg a Sternberg, to byly další dva, takže už byly tři díly. A potom během dalšího roku pět naraz, takže najednou hrozně se natáčelo a dělalo a pracovalo a udělalo a vysílalo. První série. Dali to na čas středa, takzvaný druhý prime time, jak se tomu říká, což je od 9:30. Ve středu od 9:30 druhý program. Což bylo zcela evidentně jako dáme vám to na takzvaný druhý prime time a on se stejně na to nebude dívat, takže tím to skončí. Stalo se něco, s čím nikdo, opravdu nikdo, ani my, Činčerová, já, nepočítali ani v nejmenším. My jsme měli radost, natočili jsme si 8 bijáčků, je to fajn. Hlejte, to byl takový masakr, protože ten třeba první díl, který se vysílal, byl, myslím, že to byly Černínové, tak ty měli prostě v prime timeu první zhlédnutí 600 tisíc a druhý byl Schwarzenberg 900 tisíc v prvním zhlédnutí lidí u obrazovky, což bylo v rámci toho celého televizního koláče, kde se normální, kde se druhý program mezi všemi televizními stanicemi, které v ten okamžik vysílají na území České republiky, se druhý program pohybuje tak okolo 2-3% podíl. 19%, jako. V televizi vůbec neviděli, co se děje, jako. Bylo to hrozně krásné, jsme tehdy ještě domíchávali poslední díl a přicházíme na Kavčí hory. Tam stojí, ve dveřích stojí ředitel programu Friedrich, který byl jako hodně skeptický, když jsme začali. Stojí tam a vidí nás přicházet a tak jako přes tenhle dvůr.
Takhle já jsem objímal, já jsem koukal, jako teď dostanu ještě pusu, nebo co. Ne, bylo to jenom chlapské oběti. No fantasticky, no to je úžasný, to jsme udělali seriál, co? A jestli říkají, no jo, povedlo se vám to. A pak teda hnedka okamžitě objednávka dalších 8. A pak přišla objednávka dalších 10. A to už do toho zasáhl covid. 2 roky vlastně to přerušil. No a teďka je objednávka dalších 10 a my nevíme, co koho. Ne, ještě dáme to dohromady, ale už to bude takové jako, už to bude trošku skřípat. Už tam budou mezi nimi určitě ti takzvaní novoštítní, což je po roce 1848. Takový ty, nebo i před. Tak jako mohl být baron Palacký tento odmít, ale jeho zvěď baron Rieger to zvěsila přijal, že jo. Takže třeba byl potomci jeho, tak jako bude to dál. Zatím to stále funguje, jenom jednou jsme nějak výrazně prohráli proti prvnímu programu. To bylo při vysílání té první série. Právě po těch Schwarzenbergcích přišlo místo těch 900 nebo 600, co jsme čekali, jako na jednou 300. A pak jsme zjistili, že na prvním programu byl fotbal, takže to nás porazilo, no. Tak to šlo. Takže takhle to je ta historie toho natáčení a splnilo to ten svůj smysl. Splnilo to, co jsme si původně představovali. Ukažme ty lidi, jako lidi, kteří se o něco starají, o něco pečují, dělají to s největší vůlí, s nejlepším svědomím a nedělají to pro sebe. Každý jeden otevřel ten objekt veřejnosti, nabídl ho veřejnosti, zpřístupnil ho veřejnosti. Přijďte se podívat, jak a co jsme s tím provedli. A každý jeden může stát před tím. Někteří měli to štěstí, že třeba restituovali objekt, který byl po dobu těch 40 let, byl v majetku státu a určitou péči tomu objektu věnována byla. Ale někteří opravdu přišli k ruinám a pozvedli to, postavili a udělali prostě, co mohli. A obětují tomu úplně všechno, obětují tomu všechno ty generace teď. A věřím tomu, jsem přesvědčen o tom, že to čeká i potomky těch, kteří se teď starají. Vím to. Doma. To tak je. Už se na to nemůže můj Kristián se nemůže dočkat. Ale takže je to tak. A kdybyste chtěli cokoliv vědět, tak se zeptejte. Děkuji hraběti Kinskému, abych už nedělal tu chybu. Já už jsem dostal včera vyčiněno od našeho hraběte, protože říká vždycky, vkejte mi pane Posadský, je to tak? Takže já se to, ale prostě to tak máme v krvi. Takže děkuji moc a domlouvali jsme se s pány, že teda teďka dáme prostor vám, abyste se mohli zeptat, protože máme půl 12. a máme ještě na 12. zase ještě nějaké společné jednání, tak abychom ten čas tady využili. Takže kdo má nějaký dotaz, jednoduše zvedněte ruku. Já to tady předám, ten můj mikrofon, mému kolegovi Svaťovi, a on bude za vámi chodit, aby jsme to slyšeli. Ano? Tak se hned dáste předtím, já mám dotaz na pana Kinského.
Česká republika se ve smlouvě o přistoupení k Evropské unii mimo jiné zavázala k přijetí společné měny eura. Dosud z nějakého důvodu trváme na své koruně. Mám zatím vidět nějaké spiknutí české šlechty a nostalgii po monarchii, nebo je zatím něco jiného? To jíte, koruna je koruna. A není to jenom tak ledajaká koruna, že jo? Ono s tou českou korunou jako takový, myslím tím teďka v tomto případě tou královskou korunou, ta dokonce ani nepatří panovníkům českým, pokud bychom nějakého měli. Protože, jak jistě víte, svatováclavská koruna Karel IV. Daroval a dal svatému Václavu a je potom králi pouze propůjčena. Ona je majetkem svatého Václava, ta koruna. A dokonce existují znaky, kde ne ta svatováclavská koruna. Jak jistě víte, nad erbem je vždycky koruna, že? Když je to erb šlechtický, tak je to taková ta otevřená koruna s 9 perličkami nebo kuličkami. Baron má 7, svobodný pánce má 5 a tak dále. A když je tam rádiovka do toho vražená, takže vám neprší na hlavu, tak to jsou knížata. Ale pak existují třeba takové zvláštnosti, jako je erb rodiny v Vratislavu, tak ty mají nad znakem, jako ten znak té koruny, je stará přemyslovská koruna. A to je z toho prostého důvodu, protože Vratislavové odvozují svůj původ od knížete Vratislava, což byl Přemyslovec. A jako původ po nemanželském synovi knížete Vratislava, protože, jak jistě víte, vratislavský erb je černo-červený. A černá je znakem nemanželského původu. Takže takhle. A jak je to s evropskou korunou? Jo, to se neptáte toho pravýho. Asi máme nějaký důvod. Možná teďka záleží na tom, co si myslíme. Myslíme si, že když máme svou korunu, tak máme svou měnu a můžeme ji samozřejmě ve vztahu k té evropské upravovat různě. A že se tak jako kejveme a máme to, co máme. Jestli bude výhodnější to druhý, ono vždycky, oni třeba i Holanděni, když přecházeli z guldenu na euro, tak ho přejmenovali na teuro, neboli na draho. Tak možná z toho důvodu máme tu naši korunu, kterou zase si umíme užít, že výslušně proženeme inflaci a pak máme taky teuro korunu, ale jak to bude, i když teďka ve vztahu k euro, to zrovna stojí koruna velmi dobře, takže mohu doporučit nákup eura v současné době, protože koruna je silná. Takže vidíte, teďka je to možná dobrý. Jak to bude pak? Bůh ví. Ale vy jste se určitě ptal, jestli to nostalgie. To víte, že jo, po koruně. Tak další dotaz. Tady Svaťo vepředu. Dáma. Děkuji. Takže dobrý den, dovolím si vznést jeden dotaz. V souvislosti s tím, že vám třeba docházejí témata v uvozovkách. Jsou objekty třeba, jak já bydlím v Třebíči, kousek je Inošovský, vlastně Letohrádek, potom třeba, teďko mi to vypadlo, zkrátka jsou některé objekty, které jsou soukromých rukou jiných majitelů než původních. Jsou nepřístupné, jsou krásně opravené, třeba ten Inošovský, ale je nepřístupný. Co takhle nahlédnout pod pokličku třeba tady těchto objektů a jejich nějakou tu evoluci třeba popsat v rámci nějakého seriálu dalšího, to je jenom nápad. Děkuji. Takhle my jsme o tom uvažovali, protože já si osobně myslím, nebo takhle, jako zúčastnil jsem se nějaké konference právě o opravě památek a tak dále a tak dále. A říkal jsem, každý z nás, který tak činí, tak to má jako povinnost. Jo, vy to prostě musíte. Nedá se nic dělat. A že mám vlastně hluboký obdiv k těm,
kteří se prostě rozhodnou bez toho, aby měli v sobě ten mus rodinný, že si koupí zámek a nádher vloží svoje peníze, které si vydělají, kdo ví jak, ale vydělají, a ty peníze vloží do toho, aby ten objekt zachránili, aby ho udělali krásný, a pak jsou ještě tak velkorysí, že ho otevřou. Někteří neotevřou, ale zaplať pánbu je zachráněn ten objekt. A pak mě je dokonce úplně jedno, jestli je potom z toho hotel a luxusní hotel. Dobře, proč ne? Je to podnikatelský záměr na ten objekt aspoň nespat. Jo. My tím, jak jsme taková malá země, tak zase na to, jak jsme malá země, máme strašných zámků. Tady v podstatě není ves, kde by nebyl zámek, jo? Nebo něco, co takový zámek připomíná. Ne, že bychom, a ještě ke všemu máme pořád skoro tolik rodů, že jo. Taky do každý vsi bychom mohli vsadit jeden málem. Takže pro mě, já mám hluboký obdiv těm, kteří se rozhodnou objekt opravovat bez toho, aby neměli v srdci ten mus, že musí. A pak záleží jenom na nich, jestli si to otevřou, nebo jestli si z toho udělají chatu nebo chalupu nebo weekend house. Jako Kostelec by třeba byl docela dobrý weekend house. Tak já říkám 23 plus 1, že jo? Tak, dotaz třetí řada, Svaťo. Dobrý den, já vím, že se u vás tento rok v květnu konal takzvaný Český Davos u vás v Kostelci. Jestli byste mohl říct za účastí předních expertů nebo třeba Pavla Tykače, jestli byste mohl říct nějakou zajímavou myšlenku, která tam padla nebo něco, protože to, vím, že to bylo asi neveřejný, takže... Je to neveřejný. Tentokrát tématem byla ekologie. A aby všechny teda jako nakop optimisticky, tak první přednášku měl pan profesor Smil, že jo, což je expert, který se právě touto tématikou velmi silně zabývá. A žije v Kanadě, to byla jeho poslední cesta sem do Čech, a tak se uvolil, že teda tam se zajede a že tu přednášku tam ponese. Musím říct, že jsme z toho jako všichni i skeptici z toho odcházeli úplně zdrcený, protože prostě s největší pravděpodobností, s nejrůznějšími rozhodnutími, opravdu, jako je to rozhodnutí, jsou to rozhodnutí Evropské unie, nikoliv naše. Prostě se řítíme někam, kam, směrem k nesmyslu, jo. Prostě svazujeme se neuvěřitelnými předpisy, které jsou nesmyslné, které k ničemu nepovedou, protože karbonová stopa Evropské unie je 7%, na celým tom podílu, tak pro boha živýho, co se stane, když tady snížíme tu evropskou z těch o 30%, jo. Což ještě ke všemu nemůžeme snížit, protože tam právě vyprávěl o tom, jako co ty elektroauta a tak dále, a kolik energie se vlastně spotřebuje, jak velká karbonová stopa zůstane po té výrobě toho auta. On se musí vyrobit nějakou energii, že to něco stojí. A tak, jako on to byl samozřejmě to ekonom, tak to měl bravurní v číslech, jako a teďka vám to tak, jako, že prostě tohle je 10 na 9, co to je, jako úplně abstraktní, prostě si číslo a tak dále. A takhle jmenoval jedno za druhou a teďka vlastně mu se mluvilo o těch atomové energii a tak, a říkal, tak mi řekněte, kdy se postavila poslední atomová elektrárna, jak dlouho teďka, kde se teďka otevřela nejnovější atomová elektrárna ve Finsku. Jak dlouho ji stavěli? 15 let. Francie hovoří o těch malých atomových, těch takzvaných těch lokálních reaktorech, jak se tomu říká, že bude v každém kraji bude atomová elektrárna. Už nějakou postavili ve Francii? Ne. A tak dále. Takže jsme tam, jako tam jste seděli, jste dal prásk, a jsme takhle plácel po ksichtě, takže potom všichni odešli jako takhle. A říkali, že prostě se takhle ta úspora, říkali jako třeba,
hovořil jako jednoznačně o neuvěřitelném okamžitém snižování potraviny. Kolik se vyhodí jenom potravin? Jaký ohromný množství se zlikviduje potravin, které jsou vyrobeny a zanechá i výroba potravin, také zanechá uhlíkovou stopu. Snižte spotřebu, snižte, neplýtvejte. Jaká ohromná uhlíková stopa vzniká jenom slovem plýtvání. A tak dále, a tak dále. A už jenom to samo o sobě by vyřešilo to, co má vyřešit přechod z spalovacích motorů na elektromobilitu. Asi v tuhle chvíli, jako se o tom mluví, dovedete si někdo představit, co by se stalo, kdyby všechny auta v Čechách byly elektromobily a v jeden okamžik se zapojili do sítě, že je potřebujete nažrat. To je Temelín. Jo, takže jako jak? Dovedete si představit, já nevím, samozřejmě všichni znají a ví Prahu, jo? Všichni si dovedete si představit jižní město. 100 tisíc lidí, 120 tisíc lidí na jednom fleku. A teďka, kolik to je, když to rozdělí, tak je to 30 tisíc bytů. 30 tisíc aut. Protože v podstatě každá rodina má minimálně jedno auto. Dovedete si představit, že najednou všichni večer přijedou a šlehnou to do sítě? Vůbec o tu logistiku. Postavit všude ty napáječky, roztáhnout ty kabely. Mluvil o těch, jako říkal, mluvilo se o, že samozřejmě elektrická energie z přírodních zdrojů, větrné elektrárny a tak dále, výborný. Fajn, prima. Severní moře, ideální místo. Fouká, báječný, super. Dovedete si představit, kolik tam musíte narvat betonu, aby to stálo? Energie, cement, energie. Těžba písku, energie, železo do těch konstrukcí, energie. Tohle, všechno tohle postavíte a ten sloup vám tam bude stát 20 let, protože v té slané vodě zrezilí. Pouk, spadne. Co pak? Teď vůbec na severu tu elektřinu vyrobíte, jak ji dostanete do Bavor? To jsou kabely a kabely mědi, které prostě musíte od někud někam dotáhnout, protože to není propojený ta síť. A takhle to tam takhle skládal jedno k druhému a jak vidím i ve vás, vidím tady jako optimismus ve všech tvářích zračí, doprkený ohrady, co budeme dělat. A to se tady, my si tady a teď vám vždycky říká, zastavte se za Ursulou von Leyen a zkuste jí to vysvětlit. Takže samozřejmě, že to jde. Ale to jak je, ne, abych neřekl blbě, není to ne úplně správně. A takže to bylo téma jako celého toho. To nebylo moc, pak samozřejmě, když odjel, tak začali být někteří optimistický. Ty kač byl docela optimistický, jak má uhlí, že jo? Jo, to netrápí. Zase tak moc. Takže to byl kostelecký Davos. Včera pan profesor Podolský říkal, že to vidí ve vodíku, že jo? Že tu cestu. Ale těch polemik je spousty. To je zatím vodík. Vodík je systém, vodík je cesta. Ale v současné době energie, kterou spotřebujete na výrobu vodíku, je daleko větší než energie, kterou ten vodík potom nahradí. Jo? Zatím ta výroba toho vodíku je dražší než to, co ten vodík potom... Ono se musí se s ním něco dělat, jako furt všichni přemýšlejí, kudy a jak. A tak, ale tohle, co by člověk řekl, nahradí to vodík, ne.
je drahý. Takže proto, jako jo, bude teďka jezdit někde jeden nákladák na vodní, fajn. Ale jsou, nebo je, teď nevím, který stát v Americe, dokonce náš vlastně nějaký vědec to tam zorganizoval a tam, že autobusy, nákladní vozy, kde se to uplatní, tak na ten vodík jezdí a využívají to vlastně jako odpad z chemické továrny, že jo, protože tam vlastně nemusí tedy ho vyrábět, ale berou ho jako odpadní materiál, ale to je pro někoho jiného a ne na dnešní téma, takže další dotaz. Ale je to taky zajímavý téma, akorát se ptáte těch, co o tom nic nevědí. Nebo jenom tak zlehka. Vy to přiznáváte, ale mnohý to nepřiznáváte. Já přiznám naprosto otevřeně, že jako jsem absolutní laik. Takže ještě má někdo dotaz, nebo na pana doktora Luštince k harachům. Já jsem tady... Kde se jelo poprvé na lyžích z kopce dolů? Co? A dobře, to já jsem to věděl, tak jsem se můžel. Chcem říkat, jestli je někdo ještě tady se mnou, kdo to ví. No je to docela z kopce dolů, se to nevzdá. To je na lyžích. Ještě na těch výkonách. Takže přátelé, je nějaký dotaz? Tak pokud není, já vám poděkuju především našim hostům, panu hraběti Kinskému, doktoru Luštincovi za to, že našli... No, víte jo, to je ten cvik. Hraběti Kinskému, potlesk, prosím vás.